Tak, dalších 5000 před náma. Jdeme na to. Na to, že poslední dny sněžilo, tak dneska je docela hezky. Takže dneska by to šlo. Tak jsme se podívali ke venku a jdeme na kardio. No, 2,5 chlapa, to by taky šlo. Takže dneska by to šlo. Dokud sem projdu, tak je to ještě moc malý objem. Tak jo, budu mám. Ovladač mám 20 minut, bych to měl přežít, ne? A tě srdíčko zdraví. Jinak je to složený, co já vím, jenom stevioglykosidama, což je pořád jedna z těch nejlepší možnost, co máte asi aktuálně. A hlavně ten balíček jde na 3 koruny a je z toho 2,5 litru limči. Bez toho já jich bych je musel tahat domů. Takže zbylý nějaký 3 litry vypiju určitě v čistý vodě, hlavně kolem tréninku, nebo samozřejmě s nějakýma věcma. Nicméně tady to je můj domácí trik. No a vy už jděte, uvidíme se, musí na některé za půl hodinky. Co piješ? Amina, já pořád do kardio hláčo. Takže nemáš vlastní kardio. Je to vlastní, když si dáte komplexní Amina, je to ještě vlastní kardio nebo není? Ne. Moje přítelkyně říká, že ne. Snídaňová miska. Tak, bude to velice složitý, sledujte každý krok, jinak se ztratíte. A jakmile se ztratíte. To je jak za mých mladých let nastavání. Tak. Tři 30 je tady v té Michalonce naprosto úžasný čas následný. Tak, meanwhile. Mandle? Nebo máslo. Většinou dávám mandle. Ale mám chuť na máslo. A došlo mi mandlový máslo. Tak si dovolím dát Ivonky a rešinový máslo. Tak, já vás konečně oficiálně vítám u dalšího Full Day of Eating, protože to je něco, co nikdo neodbítne určitě. Tak, jsme v těžký palbě objemu a vrhneme se na 5 jídel. Uvidíte všechny, slibuju, pokusím se o to je nesníst, než vám je ukážu. Snídaní jsem si dělal sám, ačkoliv snídaní většinou dělá teda přítelkyně. A jelikož nejsem úplně velký jedlík po ránu, tak je to něco za prvý velmi rychlýho času, než třeba musím jít na tréninky. A něco, co tam můžete docela rychle nabagrovat. Takže 150 gramů rýžové kaše, 75 rybízu černého, 60 gramů longu z kořice, za mě tuna z kořice, a 30 gramů mandlového másla, dneska jsem měl rašidový. 2 plátky toastu a 2 plátky šunky, nespecifikovaně. Kolik to má hodnoty, vám neřeknu z hlavy, protože vím, kolik toho má být, ale vy to určitě víte v popisku dole. Tak, pořešíme pět nejrežim na celý den, nebo aspoň na tu půlku, čtvrtku dne, co jsem měl. Tak, zásadní je mít fitting skleničku, dle vašeho výběru. Tak, Bolero, jestli neznáte, tak poznejte. Hlavně pokud vám třeba vadí pít hodně vody, jakože mi to nevadí, ale upřímně takhle to hodně pomůže. Tak, směně byla lehká. Já už jsem to vyloupal, takže se nedozvíte nic úžasného. Je tady vitamin C, je tady, to je možná zajímavý, nějaký extrakt česneku, ještě něco, už se to přesně. A 52,1. Jako aktuálně, když toho jídla mám takovou hromadu, tak nejsem úplně crazy s těma vitaminama. A
Na večer si ještě uvidím, že tam je asi víc na večer. A po tréninku nějaký jamy. Takže tohle na ráno. Asi žádná věda. A ještě omegy. Ještě omegy mi chybí. Většinu dávám denně 3x3. Když zapomenu, tak jich dám víc večer. Takže to je 9 gramů, ale mají 300 mg obsah EPA a DHA. Takže 9x300. Tady EPA a DHA dohromady. Tak, já udělám dva klienty, jdeme cvičit a my se uvidíme u dalšího jídla. To moc vařit nebudu, mám tady poslední porci kuřecího a trošku rýže. A k tomu si udělám ale čerstvá vajíčka. A náš kamarád z rána ještě jednou dneska. A máme kuřecí z rýží a vajíčku omáčku. Tohle kuřecí, normálně. Jako kuřecí. Taková nevšední chuť pro mě. Ještě ukáž šéfkuchařův tip. Jo. Kdyby to šlo dolů špatně, jakože půjde kvůli to množství. My jsme si snídali skoro před 3 hodinami, ale to si mě nebál. Tak. Asi odpoledne uvidíte ještě jiný jaminky. A tenhle ten kečup je jediný solidně pálivý, já mám rád pálivý. A docela mi konkrétně s tímhletím typem jídla dost chutná, takže tomu asi pomůžu hned. Takže to bude první věc, o kterou určitě přijdu v té větě, když má jenom 20 na 100. Připravujeme třetí večeři. To lepší maso by bylo připravený. Teď celýho tady toho bad boye okraje. To je nádhera. Myslím, že za svůj život jsem musel očistit už aspoň bez nějakého zveličování tak 10 tun kuřecích prsů. To musel spočítat, když máte 3/4 kg denně, dejme tomu. No nic, tady tohle se všechno očistí. Tohle všechno. A přijde to sem. A jelikož už jsme dneska kuřecí jedno měli a už mám splněný, tak nám stačí jedno, že jedno si udělám čerství na pánvičce asi. A nebo možná si dám dneska ještě něco lepšího večer. Tak, máme tady jídlo číslo 4. Je to maličko prohozený dneska, ale ten součet zůstane stejný, tohle jídlo bývá normálně to poslední. Akorát jsem šel cvičit dřív, než chodím normálně, většinou když cvičím odpoledne, takže máme kaši, papu, kaši, cvičení a jídlo po tréninku. Jo, dneska jsme měli kaši vlastně po tréninku, protože jsem nechtěl mít na snídaní a před tréninkem dvakrát, dá se říct to samé. Takže, teď všechno. A kuřecí jsem neměl připravený teď, takže jsem si udělal steak, který byl ready, a kuřecí bude potom, anebo mám ještě záložní plán, když bude trvat, když se udělá. Já myslím, že jedna porce kuřecí bude stačit. Ale co tady máme? 140 gramů rýže pohanky, což je rýže a pohanka vařená půl na půl v rýžovaru, pokapané frengredo, co s chili lime, 200 gramů vysoká roština a jedno jablíčko pro zdraví a jdeme žrát. Protože jdeme žrát. Mám tady, jak vidíte, klasické skleníkové obaly, mám tady účtenku a veškeré jídlo skutečně vypadá krásně teplé. Zkusíme třeba... Si připadám jak ten pejsek, ten bouncing. Přemaluju se. Tak. Vítám vás u poslední mety dnešního dne. A to je... 200 gramů úžasného lososa, 140 gramů rýže do pohanky, nečekaně. A z povinnosti 50-60 gramů kysaného zelí, maličko už jsem ho vyndával. Jestli ho právě pověstím zvlášť stejně. To je jenom ze zdravotních důvodů,
nechci jíst cokoliv navíc. Kdybych řekl, že jo, tak bych někecal. Tady místo kusu ovoce, ovocný salátek, když vytvořila přítelkyně Zorná. Akorát do toho už jsem se pustil trošku sám, když jsem přišel. Tak, maličko zdraví, zbylí 3 omegy. Máme tady D3K2, protože jsem zapomněl ráno a jinak jsme nejezdil. Možná tady není všechno, ale tady jedno. Už ať to máme za sebou, jdeme spinkat. Zítra to musím zopakovat další trénink o jeden. Maličko vás bude až volnej, tam je trošku jídla. Tak jo, jediný výhra, jediný plus, nebo jsou se výborný. Tak to se jí samozpoň. A dobrou chuť. Němka k televizi? Už ne. Už ne. Prosím, dneska už ne. Dlouho mu to vydrželo. Jom, jom. Tak, na závěr. Aby se nám spinkalo a zdály se nám krásný sny o tuně svalu a o tom, že to břicho do rána splaskne. To jestli si myslíte, že mám nafouklý břicho, tak mám nafouklý břicho. A až to sníte několik dnů po sobě a nebudete mít nafouklý břicho, se budeme bavit. Takže nějakou necelou půl pipetku, to je tenhle 20%, to je předtím o 10%. Takže by to mělo samozřejmě odpovídat tomu samému. Jinak to jsou CBD kapky, tady jsou konkrétně MCT olej. Ta značka mě oslovila, já jsem je nejdřív chtěl vyzkoušet. Kdybych nevěděl, že to je CBD kapka, tak to nepoznám, ta chuť je naprosto čistá, nemá to žádnou pachuť, hlavně ty v tom MCTčku, mají i firm olej. A jsem s ním velice spokojený, takže pokud si je můžete dovolit, v rámci dávkování, který potřebujete, tak cokoliv, co vám pomůže líp spinkat, je možná jeden z nejefektivnějších suplementů na trhu, což spousta lidí podceňuje tady ty věci kolem, takže na dobré sny. A já už jsem fakt zpomalený dneska, jsem za prvý strašně, strašně přeřízený jako vždycky. Děkuji vám, že jste to dokoukali až do konce, moje přítelkyně už jí taky spát, já už taky. A jelikož musela teď točit ty poslední úryvky, tak mě úplně miluje, protože chodí na 2 hodiny dřív než já, takže já děkuju. Pokud se vám to líbilo, tak neděkujte do mě, děkujte i jí, že to dotáhla se mnou. Všechny jídla jsem dneska jako by vařil já, když to není moc velký vaření, ale spoustu jídla mi taky vaří ona, takže big applause for that. A posledních 100 minut tu jdeme na kutě. Uvidíme se asi u dalšího tréninku pravděpodobně. Mějte se hezky.